Dámy a pánové, mé jméno je Cordus a hra, kterou právě uvidíte, se jmenuje Mind Path to Thalamus. V první řadě za ní musím poděkovat Surprise Attack Games, což jsou australští vydavatelé, kteří se starají o tamní malá nezávislá studia. A právě ti mi Mind poslali na video. Celá hra je, řekněme, autorskou prací Carlose Coronada, což je nějaký týpek, který je známý hlavně díky mappacku pro Left 4 Dead 2. OK, dobrý chlape, to máš dobrý, ale podíváme se na to, jak vypadá Mind. Nepracoval na hře sám, ale on je takový ten výstavní ksichtík. Ještě předtím vám ukážu tady v nastavení, že můžete si zapnout titulky a můžete si lehonce pohrát s videonastavením. Přesně je rozlišení a takové ty drobnosti, které zlepšují vykreslování úplně všeho možného. Není to rozhodně žádné obrovské menu, které můžete vidět u některých her. No ale co se dá dělat? Nemůžeme mít všechno, že jo? Všechno mám nastavené na absolutní maximum, takže teďka uvidíte hru v celé její kráse, tedy pokud z toho YouTube neudělá přehlídku kostiček. Rovnou se jdeme podívat, jak to dítko Carlose Coronady vlastně vypadá, jestli je to nějaká malá ošklivá potvora, nějaká malá opice, a nebo jestli je to něco krásného, co by stálo za to zakoupit a vyzkoušet na vlastní kůži. Dopředu říkám, sotva udělám pár kroků, spustí se na skriptovaný monolog, tak nechám chlapíka, ať se vykecá, a pak k tomu budu vykecávat zase něco já. I was about to see the light again, but it was more than that. At long last, I would see the thalamus, the sacred tree, the root and end of it all. From the moment I saw it, I knew there was something intangible about it. But I also knew it was my destination. That's where I would find her. That's where I would be forgiven. A long and difficult journey separated me from Sophia, but I was ever closer to the thalamus. Takže. Teďka uvidíte jednu z největších plusů, které tato hra má. Grafika. Tahle hra je místy krásná, ale mnohem častěji je totálně nádherná. Dá se skoro říct, že až kýčovitá. Některé obrazy by se daly vyprintscreenovat, vytisknout a pověsit na zeď. Klidně můžete, jestli máte solidní barevnou tiskárnu, proč ne? Ale co u této hry považuji za spíš mínus, je její příběh. Jak si teďka mohli slyšet v tom krátkém monologu, tak hlavní hrdina se vydává do Thalamu, což je mimo jiné podvisek, ne, nějaká část mozku, podvisek mozkový to není. Sorry, tohle to fakt není moje parketa, ale je to prostě část mozku, smiřte se s tím. No a on se tam vydává, protože si myslí, že to bude místo, kde nalezne Sofii. A teď vám řeknu něco k příběhu. Hlavní hrdina, ještě když byl malý junák, tak se svojí sestrou a svým otcem se vydali pronásledovat tornáda. Jeho otec byl totiž jeden z takových těch šílených pošuků, co měří různé přírodní jevy a převážně povětrnostní podmínky, a tak si vzal svoje malé děti a vydali se za tornádem. No a dopadlo to tak, že jeho sestru, Sofii, to tornádo zabilo. Řekli byste, že to je jako hrozné, že je to nešťastné a že se z toho určitě hlavní hrdina poučil a od teďka se bude bát každého větříčku. Ale prdlajs, z něj se stal totiž úplně totéž, co z jeho otce, takže šílený honák tornád. A nenapadlo ho nic lepšího, než jít svoji dceru, která se, představte si to, jmenovala Sofie. No a ta najednou asi někam zmizela, protože na úplném začátku jí hledá, ale nenajde jí, místo toho najde tornádo. A tornádo najde jeho a podívají se na sebe a seznámí se spolu velmi dokonale, což hlavního hrdinu přivede do komatu. A teďka se vlastně v tom komatu pohybuje a nevím, asi hledá nějakou... hledá rozřešení, bůh ví. Příběh opravdu není to, co by mě na téhle hře táhlo. Ale jedno, kromě té grafiky, je ještě jedno velké plus, a to je fakt, že se jedná o velice nádhernou explorativní adventuru se spoustou puzzlů. Je tam spousta hádanek, které musíte řešit. A právě teďka v tomhletom krátkém víceméně první dojmovém gameplay vám ukážu jeden tadyhle z těch puzzlů. Dopředu říkám, už jsem ho předtím jednou dělal. A trvalo mi dlouho, než jsem přišel na to správné řešení.
ale skoro všechny hádanky, na které jsem zatím narazil, můžu říct, že jsou fakt fair, že jsou výborně udělané a musíte u nich přemýšlet, ale nejedná se o žádné takové ty věci, které za chvilku vás pošlou do bezvědomí a budete si říkat, doha, je to nikdy nezvládnu, hru vypnete, odinstalujete a už se k ní nikdy nevrátíte. Tak, tadyhle byla taková divná modrá koule. To jsou pravděpodobně neurony. Alespoň takhle nějak vypadají. Prý, co já vím, jak říkám, mozky nejsou zrovna věc, kterou já bych běžně vyhledával. A ty musíte používat ve většině hádanek, protože díky nim, podívejte, když jsem teďka mimo tenhle ten kamenný kruh, tak najednou je krásně, všude nádherně, ale pozor, třeba tamhle ten most je dole. Ve chvíli, kdy vstoupím do toho kamenného kruhu, tak začne pršet, změní se úplně podmínky, najednou je fakt jako odporně, tyjo, psa by nevyhnal, ale most vystoupal do výše. A já se potřebuji dostat k tamhle té kouli. Jenomže jak to udělat? Tadyhle tudy neprojdu, naštěstí tamhle v dálce můžete vidět jinou kouli. Tak si pro ní jdeme. Jestli se nemýlím a jak vidíte nemýlím, tady je most, tak prostě jdu, prostě šlapu, prostě nic neřeším, vylezu si tady pro svoji kůli, pojď sem, už mám kůli a jdeme dolů. Samozřejmě teďka se ale nedostanu nahoru, to by prostě nešlo, se podívejte. Ne, tam nevyskočím a pokud spadnu kamkoliv do vody, tak to je jakože smrt nebo něco podobného a hlavní postava se zase restartuje kousíček od toho. Což o to já vám to rovnou ukážu. Tak jsme se utopili, no byla to nádhera a jsme tady. Pokud náhodou se vám stane, že nějaký z těch neuronů, které jsou nutné pro vyřešení hádanky, upustíte do nějakých míst, rozbijete nebo něco podobného, tak to není žádná konečná, on se automaticky za chvilku obnoví. Podívejte, šup, tada, a je tu zpátky. Narostl pěkně. By takhle fungovaly mozky normálně, že dorůstají. Tadyhle naštěstí je cesta, které byste si mohli všimnout, pokud budete dávat pozor. Celá tato hra spočívá taky v tom, že vy si všímáte okolí. Myslíte trošku, jak se říká anglicky, out of the box. Tak, tadyhle doběhneme až sem. A kdybych tady teďka nechal ten neuron, tak se mi tadyhle to všechno zvedne, všechno je úplně v pohodě. Jenomže, to není vůbec špatný nápad. Tak jo. Tak, tady vyběhnu nahoru. A jdu si tamhle pro tu modrou kouli. Zatím jsem v téhle hře narazil na, já nevím, 7-8 hádanek. Tohle to je přibližně tak po hodině a půl hraní, ale já se tou hrou docela dost kochám. Však, jestli sledujete tenhle kanál, tak víte, jsem taková trošku prodejná děvka, ve chvilku, kdy mi ukážete pěkné barvičky a pustíte tam hezkou hudbu, tak jsem z toho docela nadšenej. A je prostě cool, tahle hra je mimochodem dělaná v Unreal Engineu 3. A tak jsem se tak jako hezky kochal, no a proto jsem se nedostal asi tak daleko, jak by se možná dostal člověk, který jde prostě rovnou po čuchu a rovnou se snaží vyřešit všechny hádanky. Teďka je na čase, abych doběhl až tamhle nakonec. A mohli jste si možná všimnout, že jsem procházel kolem takových zvláštních políček s bílými houbami. V těch mapách jsou různá místa, která ovlivňují právě počasí a ovlivňují svět. Většinou jsou právě zvýrazněná tím, že jsou tam třeba takovéhle houbové kruhy. Povšimněte si, když do jednoho vstoupím, tamhle se otevře nějaká brána a zároveň je najednou tma. Sotva vylezu. Brána sice zasla, ale už je zase hezké světlo. Tedy, pokud by zrovna nepršelo. Takže tady vynecháme jednu kouli a poběžíme dál. Poběžíme se vrátit pro tu kouli, co tam máme předtím. Já vám ještě předvedu. Tyhle ty brány fungují jako takové drobné teleportační body. Teď, když do ní vstoupím, tak se najednou ocitnu někde jinde. A tamhle je takový mostík. Tak vstoupím znovu a ocitnu se zase úplně jinde. Naštěstí tadyhle pod tou koulí, co se mi perfektně... Pod? Nad tou koulí, kluci, co se mi hodí, tak už nám přestalo pršet, ale to je celkem fuk, protože jdu stejně do vody a teďka uvidíte trik, na který jsem přicházel skoro čtvrt hodiny, než mi došlo, jak tohle udělat. Jedna koule spočívá tady v tom houbovém pásu, což znamená, že máme neustále spuštěnou bránu. Pecka, takže projdu sem.
Jenomže, jak si můžete všimnout, tady už je trošku problém. Tohle to je ta plošina, kterou potřebuji, aby byla nahoře. Teďka není, protože neprší, změnilo se něco. A já potřebuji, aby zase pršelo. Tak se vrátíme zpátky. A dostal jsem se tady do toho prostoru. Pode mnou jsou ty kameny, určitě si ještě pamatujete. Takže necháme tuhle tu kulku, ať si tam mazej. Tak a rychle. Teďka musím chvátnout. Jop, a jsem tam. A podívejte na to. Už mi to zvedá jako výtah. Tohle to mi trvalo hrozně dlouho, než jsem na to přišel. Uj, já jsem to neminul. Dobrý. Hop. Hop. A teďka takhle vylezu nahoru. A schválně, kam se dostanu dál. Do světla. Všude je bílé světlo a možná se zase spustí monolog hlavního hrdiny. Už si dlouho nic neřek. Ha. Dostal jsem se k nějaké jeskyni. Co tady budu dělat? Brána už je zavřená, tady tudy už se nikam nedostanu. Tohle to jsou takové zvláštní mlžné body. A tím se nedá projít, ale dají se různě využívat. Já vám ještě teda ukážu tenhle puzzle. Co tohle to je? Fuj, taková nedolíhavá textura, no teda. Styďte se. Nedolíhají textury, prostě 2 z 10, maximálně. Ale ne, poběhneme dál. Takhle můžete vidět, tudy bych se dostal na druhou stranu. A tady je taková zvláštní věc, takový bod. Když jsou tam někde takovéhle stromy do... Jak to říct? Tyhle tři stromy, tak to vlastně taky ohraničuje speciální bod, do kterého musím strčit právě tu modrou kouli, tak se jdeme po ní podívat. Jestli se nemýlím a popravdě stává se mi to celkem často. Ale tentokrát ne, modrá koule tady na mě vesele čeká, takže ji tam jdeme dát. Některé hádanky třeba spočívají v tom, že vy vidíte úplně rozpadlé části nějakého, já nevím, jak bych to popsal, města, dejme tomu, ale pokud se podíváte na jejich stíny, tak tam vidíte, jak to ve skutečnosti vypadá. A tím vám vzniká takový efekt, že vy vlastně se musíte pohybovat podle stínů, kde vidíte schody, kde vidíte plošiny a tak dál, a nesmíte věřit tomu, co vidíte v realitě. Ta hra si vlastně pohrává s vašimi myšlenkami. Pokud znáte třeba Stanleyho Parable, Stanley's Parable, a nebo Antichamber, jo, to je taky docela dobrý příklad. To jsou vlastně všechno hry, které si trochu hrajou s vaším vědomím a hrajou si s tím, jak vnímáte realitu. No a tadyhle je na tom postaveno spousta hádanek. Mimochodem, jedna z těch věcí, co se mi také hodně líbí, je důraz na detaily. Ve chvíli, kdy držím tuhle kouli a hybu z ní proti stěně, tak samozřejmě nic se nemusí stát, ale podívejte, ona se místo toho pěkně po ní kutálí. Tady je vidět, že si autoři dali práci s takovýmahle drobnostma, což je super, protože málo kdy se lidi věnují přímo detailům, jako je tohle. No každopádně. Šátam, mazej. Nepůjdeš? No proto. Tak, půjdem semhle. A tahle tak věc mě za chvilku vypustí páru a to mě vystřelí na druhou stranu této cesty. A tím se dostanu sem, můžu projít dál a pro jistotu vám řeknu jednu úžasnou věc. Tohle je konec, přátelé, protože vám nechci spoilerovat, jak vypadají další puzzly. Pokud se vám tato hra líbí, ona je fakt nádherná. To, co jste viděli teď, bylo prostě zelené údolí, ale dají se tam najít mnohé jiné krajiny, dokonce sestavené třeba z televizí, řekl bych. Myslím, že jo. Viděl jsem to teda jenom ve screenshotu, zatím jsem na to sám nenarazil. Teďka jsem hodinu a půl za hrou a pokud teďka dám escape, na chvilku se ze hry vytratím, půjdu do exitu, tak tady mám možnost vybrat kapitolu. A teďka jsem teprve v druhé kapitole. Z 1, 2, 3, 4, 5. Takže řekl bych, takových 8 až 10 hodin vám tato hra snad vydrží, možná i déle. Aktuálně se prodává na Steamu nebo na GOG.com. Na Steamu stojí 13 euro, ale na GOGu 9,89, takže pokud nepatříte k lidem, kteří chtějí mít kompletně všechnu knihovnu na Steamu, protože já nevím, třeba klaníte se, každé ráno vstanete, zapálíte svíčky kolem oltáře, kde je obrovská fotka Gabe'a Newella a klaníte se mu 5 minut v kuse, tak si ji pořiďte na GOGu, dostanete ji DRM free
a ještě k tomu dostanete dokonce i nějaké wallpapery, co si tak pamatuju. Fajn, tohle to bylo Mind Path of Thalamus. Mně osobně ta hra baví. Líbí se mi, jak má promyšlené ty hadanky. Příběh mi přijde strašně pitomej. Ale co já vím, třeba se to ke konci zlepší, třeba ke konci se to nezlepší ani trošku. No ale minimálně po grafické stránce a po nápadové je to docela špica. Takže jestli se vám hra líbí, jak už jsem říkal, můžete si ji zakoupit na těch dvou obchodech, odkazy najdete dole v popisku. A ode mě je to pro teďka všechno, takže já se s váma loučím a naviděnou u dalšího videa.